No, uběhl více jak týden po Licensing Expo a já vám tu jdu představit úplně nový plakát k londýnskému speciálu, který už jen vzhledově podle všeho lidi maté, protože vaše komentáře mluví za vše, no a to bych nebyl já, abych ten plakát dopodrobna nerozebral. A na nejvíc se dozvíme víc, než si myslíme. Hnedka vidíme celkový plakát, který je modrý. Modrou barvu plakátu máme už hlavně díky tomu, že ve speciálu bude hlavní aspekt Mirákulum času, jelikož Beruška je nám známa pod jejím novějším jménem Chronoberuška. No a už víme, že bude mít novější kostým do žluté barvy. Je tomu tak, ale nejprve, než si řeknete proč, takhle teorie by Beruška mohla dát tyky Makronku dle žluté barvy. Avšak my neznáme, jakou sílu jí to dá. S touto teorií přišla Tina The Forever, za což jí děkuju a určitě její fanpage čekněte každopádně od ní. Respektive její postava jde právě k odleskům obrazu, kde je mladá Banix a Marinette s Adrianem, jak jsme je mohli vidět ve finále páté série. V dolním rohu je Gabriel a Jimmy a hnedka v druhém dolním rohu je první pohled na Londýn, který je o něco rozmazanější. No a asi to nejzajímavější je to, že tu máme i Lilu či Iris Verdi. No prostě novou zápalačku seriálu Chrysalis. Už jen z toho víme, že tu také bude hrát nějakou tu hlavní roli. Každopádně to by bylo z plakátu všechno, tedy co jsme mohli vidět. Ale chtěl bych se tu omluvit, jelikož speciál se tedy neodehrává po ději páté série, ale během konce, tedy finále páté série. Job, asi jsem to trošku zkomolil a jo, už to asi dává větší smysl, ale tak, každý chybuje. Ale speciál bude mít více jak 44 minut, takže cca hodinový speciál, jak je nám známo. Ale nevím, jak by ale sice byl květen a teď už je červen, ale novinky už k nám proudí, za což jsem mega rád. A jak říkám, plakat nám sice nic neprozradil, ale za to nám dal další nadhled pro onen londýnský speciál, jako takhle. Tento plakát je jen propagační, tedy plakát, který vyšel před cca dvěma týdny, je právě ten hlavní. A také jsem si dovolil nechat udělat fanmade verzi plakátu, jako nevím jak vy, ale chtěl bych, aby byl oficiální. Oficiální český ovšem. A to je z mé strany asi všechno. A jo, dneska to bylo asi kratší video, ale hej, furt lepší něco, než nic. Já i za to málo jsem spokojený, ale co vy, těšíte se na londýnský speciál? No určitě, váš názor napište do komentářů. Já ocením jak váš feedback v podobě komentářů, lajků a případně toho odběru, jelikož takových 60% mě ještě neodebírá, takže to můžete napravit. Také děkuji Alešovi Čelikovskému za podporu formou členství třetí úrovní mistra Mirákul. No a my se uvidíme a řekl bych, že uslyšíme v dalším videu. Čau.